Ahoj! Ahoj lidi! Je tu další část naší cesty po Namíbii. A tentokrát to bude dlouhá jízda, při které jsme najeli spousty kilometrů. Minule jsme tedy zůstali na noc u hotelu pevnosti Ses Fontaine. Jestli to byla dobrá volba, těžko říct, ale aspoň jsme se vykoupali a docela dobře najedli. Každopádně je třeba varovat, mají to tam drahý a na rozdíl od všech obchodů ve vsi neberou karty. Což nám trochu zkomplikovalo následující plán. Takže dobré ráno od pevnosti ve věznici Ses Fontaine, kde je i hotýlek menší a mají tady i přilehlý místo na venkovní kempování. Včera jsme tady i povečeřili, uvařili nám večeři. Dneska nám už chystají snídani. Spalo se tady krásně. Dobré ráno. Jak jsi se vyspal? Vyspal jsem se docela dobře. Od 5 od rána mě budili kohouti. Ale aspoň bylo docela teplo. Ale už bych rád zase odjel pryč od lidí. Po snídani jsme tedy opustili Ses Fontaine a pokračovali dál na jih. Nabrali jsme směr pobřeží koster Skeleton Coast. Proč se tak jmenuje? Pobřežní vody Atlantiku jsou zde zrádné a od nepaměti zde ztroskotávaly lodě, hlavně ty velrybářské. Námořníci, kteří ztroskotání přežili, se sice ocitli na břehu, ale v úplně nehostinné pustině bez pitné vody. Jejich slunkem vybělené kostry, vraky lodí a také kostry velryb pak dali jméno celému pobřeží. Cesta příjemně ubíhala, krajina občas změnila barvu a vlastně jediné větší vzrušo bylo stádo slonů u křižovatky směrem k oceánu na Tora Bay. Ano, ona ta krajina je moc pěkná, ale jak chcete vyprávět příběh o cestě, která je v duchu držte volant rovně a za 150 km zahněte doleva. Jeli jsme do Národního parku Skeleton Coast a zde jsme narazili na problém. Protože jsme museli ubytování a jídlo v hotelu zaplatit hotově, neměli jsme dostatek hotovosti na zaplacení vjezdu. Nicméně se vše vyřešilo a my jsme pokračovali k oceánu. Čím víc jsme se ale blížili, tím nám začalo docházet, že to tu nebude úplně dobrý. Citelně se ochladilo a před námi se do modré oblohy zvedala mračna oparu z rozbouřené vody. Když tedy došlo na rozhodování, jestli jet podél vody kus na sever do Move Bay a potom zpět, rozhodli jsme se, že v tomhle vichru to stejně nikoho nebude bavit a jeli rovnou na jih. I tak jsme ale zajeli na pláž. Mysleli jsme, že bychom se vykoupali, ale když jsme viděli ty vlny, tak nás přešla chuť. Alespoň nohy jsem ale smočila. Hlavním lákadlem tohoto úseku cesty byla na břeh vytažená ropná plošina. Musím říct, že je od břehu dál, než jsem čekal. V podstatě se o ní ale nedá nic moc zjistit. Povídačky na internetu praví, že v 60. a 70. letech minulého století byla funkční
ale i když se těžaři dovrtali do hloubky 1700 metrů, tak na ropu nenarazili. Vzdali to tedy a vzhledem k tomu, že u místních byl k těžbě bez tak odpor, tak plošinu vytáhli na břeh. Dnes je to impozantní monument uprostřed písečných plání, který slouží jako turistický cíl a místo pro hnízdění ptactva. Den už se chýlil ke konci a nám bylo čím dál tím víc jasné, že dnešní noc venku bude za trest. Zajeli jsme tedy do rybářského kempu Saint-Nover, kde jsme s poděkováním zaplatili nocleh v malém bungalovu pro 6 lidí. Alespoň jsme si mohli umýt vlasy a po nějaké době jsme se vyspali v normální posteli. A jako odměna pak byl západ slunce nad oceánem. Byl to ale fičák. Díky bohu za bungalov. Dobré ráno z kempu od oceánu. A spali jsme tady v takovém bungalovu, protože včera večer strašně foukalo, byla zima a ve stanech bychom fakt být nechtěli, takže jsme využili možnosti spát takhle pod střechou. Pokračovali jsme podél pobřeží směr jih. Když se trochu vyčasilo, zahnuli jsme na pláž, podívat se, jestli se přeci jenom nevykoupeme. Nevykoupali jsme se. Ale při otáčení jsem udělal chybu, vjel do měkkého písku a zapadl. Já bych tomu mohl říct komentář jako. No, říkej. Karel s***, Marcela točí a my fotíme. Chvíli jsme se pokoušeli vyhrabat se lopatami, ale po druhém neúspěšném pokusu jsme to vzdali. Vylovili jsme kurtu a vyprostili auto druhým autem. Alespoň jsme ji z Evropy nevezli zbytečně. Dorazili jsme na Cape Cross, který je vyhlášený svojí tulení kolonií. Byli jsme varováni, že tulení úplně nevoní, ale že to bude až takovej smrad, to jsme nečekali nikdo. Tulení, kam se podíváš? Na břehu, v oceánu, na chodníku pro turisty, všude tulení. A smrad z nich. Myslím, že nejsem sám, kdo si myslí, že tulení jsou roztomilí. Ano, ale jenom mláďata a ještě jenom na fotce. Na první pohled si řeknete, je, těch je, to je hezký,
ale pak zjistíte, že úplně kamarádský nejsou. A na fotce aspoň nesmrděj. Pokračovali jsme dál do městečka Henty's Bay, kde jsme doplnili naftu a jídlo. A taky oběd jsme si dali v rybí restauraci. Kousek za městem je vrak rybářské lodi Zeila, která zde ztroskotala v roce 2008. Jsou zde také velmi neodbytní hledači drahých kamenů, kteří se vám snaží prodat svoje nálezy. Věděli jsme, že u pobřeží se hezkého počasí nedočkáme, a tak jsme vyrazili zpět do vnitrozemí. Už po pár desítkách kilometrů ustal vítr, obloha se opět změnila do modra a nám se zase zvedla nálada. Konečně jsem si také vyzkoušela jízdu na druhé straně auta i silnice. Uprostřed pustiny se postupně zvedaly skály, a my věděli, že se blížíme k našemu dnešnímu kempu. Magické místo Špickope. Pár skalních útvarů obehnaných plotem a na úbočích skal jsou místa pro táboření. I kdybyste chtěli, tak se s dalšími hosty nerušíte. Západ slunce tady nabral krásnou barvu, nás ale dohnal hlad, a tak jsme si dopřáli pořádnou večeři. Dobré ráno ze Špickope. Jsme tady pod krásnýma skálama zakempovaný a půjdeme se tady podívat po okolí na další skály a už k nám pomalu leze sluníčko. Po snídani jsme se zajeli podívat na skalní bránu, která je místní dominantou. Ale je zde i mnoho dalších zajímavostí. Jeskyní malby a vycházkové trasy. Ale ty jsou přístupné pouze s průvodci.
Vyrazili jsme do města Svakopmund. U hlavní silnice jsme zastavili v obchodním centru s místními rukodělnými výrobky. A já odtud nemohla odejít s prázdnou. Ve městečku Svakopmund mají krásné molo. Docela jsme si už zvykli, že na pobřeží není úplně nejlépe, a tak nás mile potěšil pouze mírný vítr a trochu sluníčka. Chtěli jsme se vykoupat, ale moc to nevidím. A nejvíc nás potěšila koblihárna s kavárnou přímo na mole. Tolik donatů s různými příchutěmi polev, dokonce i se sušeným masem. Kousek jižněji je přístavní město Valvisbej, kde jsou velké kolonie plameňáků. Jinak město není ničím zajímavé. Je to ryze průmyslová oblast. Nastal čas opustit město a vyrazit zpět do divočiny. A byl to trochu závod s časem. Vytipované tábořiště Mirabib je od nás 180 km po ne zrovna dobré cestě. Dojeli jsme chvilku před setměním. Opět táboříme na úpatí skály. Ale tahle je menší. Není zde plot a kromě nás tu nikdo není. V poušti je úplná tma a tak pozorujeme jižní kříž. Ale úplně sami tu nejsme. Pravda. Když jsme šli spát a uklízeli věci, světla baterky rozsvítila dvě zelená očka, která nás pozorovala. A kam se podíváme za týden? V příštím díle si dáme výborný jablečný koláč uprostřed pouště, vyšplháme na nejvyšší písečnou dunu v Namíbii, z ní se běhneme do mrtvého údolí a prošmejdíme opuštěné hornické městečko, které si poušť postupně bere do svého područí. Klikněte tedy na odběr, lajkujte, komentujte a za týden zase. Ahoj! Čau!